Tady mám kámoše, s kterým budeme hrát fotbal s tím Goofy a Chmíčem. Dobrý. Takže jdeme na to. Dal jsem góla, první pokus. Je to easy, kámo. Vidíte? Tady ten je totálně levej. Bum! Teď to byla tyčka. Takže ty kope, kámoš. Úplně kam do Asie. Kámo, ty jsi to kop asi do Asie teď. Jo! Mám 7. Je tam díra. Je tam díra. Juna, to ani nezkoušej. Pse. Taky budeš natáčet? Bum. A je tam. Už mám 8 gólů. A hrám do 10. Same, že hrám do 10. Ty zbrď. Zase si to kop asi do Ameriky. Ty jsi dement. Ty jsi... Jak si myslíš, že dá góla? Ty vole, ta světlá kráva. Jo, a pojedeme dneska k řece, takže dobrý. Jo! Co to mělo být? A ty bude taky jeden kanál. Jo!